Tak jmenuji se Tea a mám tady sérii Kanop. K této sérii prvním impulzem byla moje prvorozená dcera Maja, která mě vlastně dala tu prvotní impuls a energii k tomu, abych nad tímto morbidním tématem přemýšlela úplně jinak, hezky, citlivě. První byla vlastně terakota, tu jsem nechala vypálit a potom přicházely další materiály. A důvod obměnění těch materiálů je to, že vlastně v tom starém Egyptě oni, každá ta kanopa má jinou hlavičku a pro mě bylo důležité, aby každá kanopa byla ta původní, kterou jsem vyrobila, takže místo obměny jednotlivých portrétů jsem akorát obměňovala materiály, aby vlastně každá kanopa byla originál a nikdy nevznikla identická znovu. Série, už ani nevím, jak je velká. Ta, co je tady vystavená, tak tady je 9. To je nějaký jako původní startovní balíček, ale když jsem postupem času prodávala nebo darovala nebo šli do nějakých sbírek kanopy, tak vlastně jsem vždycky vyrobila novou, akorát z dalšího materiálu, takže momentálně odhaduju, že je kolem 15 kanop na světě, ale každá je naprosto jedinečná.